Ne, první. Brigád je klisna, která přísluší k plemeni amerického klusáka a narodila se před 15 lety na Fajedlí. Paráda. Otcem této klisny byl americký klusák Happy Crown, matka Varia po Messerschmitt. Tento původ zmiňuji zejména pro hlavního chovatele amerického klusáka zde v oblasti, pro pana Chrastinu. Super. Doprava. Gabriela Nesrstová s brigou již několikátou sezónu reprezentuje sportovní klub Almetal Martinice a svou klisnu má ustájenou doma ve Frištáku v Dolní Vsi. Nezapomněla. Ty kurzy.